jít o postelku. Nemá tapitu. Nemá tapitu. Dá mi tapitu, dá mi. Byla tapita dole. Tu ne papa. Motiu, tu ne papa sám. Tu ne sám papa. Sám papa on motiu. Blik? To neudělá blik. Tatínku, ale motiu jako papau. Už všechno motýl s papou? No. A co tady chci ještě za zvířátka? Co to? Nechci. Co to je? Tam dám kávu. A jde tam dus. Mama! To je dus, mama. Děkuju. Musíš si Oda tam dát uky. Oda tam musí dát uky. Děkuju. Tak, Janu, tak musím. Tak to musí dát asi. Aha. Ako já mám uky. Musí tak. Děkuju. A teď ptelky dám dus. Ještě Teresce daj džus, no. No, tak to být. Musí tak to být, obe? Děkuju. Musím papa. Musím jako papou. Tak mu dej ještě něco na papání. Dám. On jako papou. To nie. Ale to. Tam je... Tam mu musela papání, není veliký pojsa. Maličký je. No. Málo spapal. No, málo papal. Veľa dítek. Veľa papal. Veľa papa. Nam. Tako papa. Nam. Da si teraz jde dus, budovy dusma. Toto je musím pít, mama. Musím jde pít. Není veliký musím. Suneste papa. No teda. To taské motivy. To je taské. Ťažké? No, to je taské. Aha. To není tak malé. Nam. A ukaž, jak vypadá motýl. Ukaž mi ho. On tam přidáš si vodu. Já si tam dám vodu. Pohára bude pít, mama. Z pohára bude pít. Piju pohára. Mau to pojde. Božku. Jdem opicu vydat. Božku. Máš opicu? No. Máš. Opica. A távu má opica, má távu. Má šálu? Nemá. Nemá. Vesel malá. Má. Opica, ňam, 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 ňam,
unavený. Motýl je unavený. Musí pínzať. Ja chcem nudu a bude duda. Donesem ti dudku, jo? Dáš mi počku? Tak.